Čus, já jsem Švrejka a dneska tady mám další videjko z Venmaky Craftu Smaky. Ahoj. A máme tady zase před sebou nějaký dítě. Ale ty dvě děti, jak jsou na sebe? Povídaj. Nice. No, nicméně, dneska. Ale teďka ti utíká, se leknul a ona taky. Si vystrašil. Ježíš Maria, tak pardon. Nestydím. No, je to vidět. Lidi, dneska budeme dělat jednu takovou zase zajímavou věc, ano. Dělali jsme to teďko nedávno, ale dneska se budeme zase věnovat včeličkám. Protože už jsme přišli na to a hlavně už konečně máme peníze na to. Mám 93 tisíc. Kolik máš ty maky? 77. Já jsem hodně utrácela teďka, jo, takže mě nech bejt. Tady za kola si kupovala. Ne, já jsem kupovala včely. No, to taky. No. Dneska lidi, budeme se zase věnovat včelám, protože už máme na to konečně peníze a můžeme teda si z toho potom dát, ježiš, co chceš ode mě, potom můžeme z toho kraftit nějaký další věci, které bychom na to potřebovali, aby jsme si mohli třeba zpracovávat med nebo takhle a potom se ještě ke konci, no někdy v polovině, vydáme na jednu takovou cestu, koukneme se zase někam dál, protože potřebujeme najít nějaký jiný včelky, těch včel tady, co tady je asi 20 druhů, což je prostě opravdu šílený. A když si vezmete, že dáme ječko, že si dáme tady mapu, tak jsme v podstatě skoro jako nic ještě ani neprohledali, protože když jsme tam byli, tak jako pochybuju, že tam byly třeba toxický včely jako. Toxický včely? Jo, má acid, včely? Což jsou kyselidový. Má acid nějaký, acid beast prostě, by tady měl být. Já jsem připravena. Takže mám jsem smoke. Na to hodně zvědavej. O, ty máš smoke? Ano. Jsi to koupila? Ano. Počkej, já tady tu věcičku, jak s tím můžeš taky opracovávat, to bych tady taky měl mít. Nebo ty jsi mi to sebrala. Jsi mi rozbila. Yeah. Už je v minulém díle, když jsem chytala ty naše včeličky, tak jsem je rozbila. Aha. A takže mám svoji novou. Dobře, tak já si potom teda taky koupím. Nicméně. Začneme. Maky ještě ne, na cestu nejdeme ještě. Mám nový kolo. Já vím, no. Magenta, taky fialový takový. Já mám hezký červený. A mám poničený, kde jsi mi do něj flákla, viď? Ne, ono mi asi někam spadlo. Jo, z výšky jsem spadla. Ježiši Kriste. No, takže lidi, asi tak. Dneska budeme zase věnovat těm včeličkám. Jinak, pokud se vám bude velký líbit, zavřete to like. A když tady bude 800 lajků, tak Maky bude mít poničený kolo. Cože? Už máš 96%. Ne. Máš zhledem. Jdeš si to koupit. Takže tak, hele, jdeme to koupit. Mělo by to být tady u našeho kováře. A co tam chceš koupit? U kováře potřebujeme koupit jednu, nebo takhle, dvě věci. Úplně jedny a ty samé věci. Jmenuje se to Sturdy Casing. Je to za 20 tisíc. Je to totálně hrozně drahý. Ale prostě bohužel to potřebujeme. Takže kupuju dvakrát. Ježíš, já to vůbec nevidím. Úplně dole, taková zlatá věcička. Vidíš to? Jo, už to vidím. Je to jako vozejk. Jo. Vozejk s tím, s bednou. No, potřebujeme tyhle ty dvě věci. Ano. A oboje, na oboje dvě je podobný crafting, jenom potřebujeme, máš Maky to, sklo? V bedně tam dole. No, to potřebujeme 4 skla na to jenom. Takže, počkej, jenom to potřebujeme najít. Jo, ty máš někde tam. V knížkách. Jo, super. Takže raz, dva, tři, čtyři, paráda. A já tady jsem si ještě nabral, co jsem jaký kupoval u něj, copper ingoty a bronzový ingoty. Od každého potřebujeme 6. Takže já to teďko vycraftím. Potřebujeme první věc, potřebujeme carpenter, ve kterém si potom budeme tvořit různý teda včelí produkty. Na to si vem. Běž od toho! Konečně. Bože můj. Potřebujeme carpenter. Nebo počkej, já to je centrifuga. Toto je centrifuga a carpenter se dělá. Proč to furt beru? Počkej, tohle ne, tohle chci. Vem si to, já to nechci. Maky! Já jsem někam hodil, jo, já už mám. Tak, počkej, carpenter a centrifuga. Nice. Tak, mám obě dvě věci. Takže Maky, vypadá to nějak takhle, jestli to chceš vidět. Vypadá to celkem jako podobně, počkej. Jenom jiná barva. Jo, vidím. Jo. A jedna věcička, no. Centrifuga, teďko momentálně budu mluvit o centrifuze, centrifuga je právě na ty včelí produkty, právě to je, že bychom to do toho měli strčit a pšt, a měli by nám z toho právě třeba vylézt ten medík a takhle, takže to dá to tady placenu, jenom nevím, jak si to teda jakoby to, jako jestli to nějaký pohon nebo něco takového, jestli to potřebuje. Tady třeba koukám, že empty socket. Dělá to něco? Ne. No power.
Aha, my potřebujeme ještě nějakou energii. RF energy from an engine to function. My potřebujeme nějakou energii. Počkat, tak ji seberem. No to já teda vůbec nevím, nějaký RF energy. Wow. Tak jsme stále počkej, to možná bude tady u té holky, která mi to chtěla prodat. Nebo zapij. To měl... Nebo to možná bude u toho našeho cápka, dej mi možná minutku. Já nikam nejdu, v pohodě. Já se, lidi, no spíš takhle, i lidi, dejte mi teďko možná minutku, já se jenom kouknu, jestli to na tom nikdo tady z nich neprodává. No lidi, teďko jsem tady na tím teda koukal, nikdo to teda nějak tady neprodává, abych se přiznal, v tom se teda vůbec nevyznám, protože to je zase nějaký úplně totálně jiný mod napojený na to. Je to teda o tom, že my tam teda hodíme právě tenhle ten honeycomb a měli bychom to teda ještě něčím právě jakoby napojit na to nějakou energii, jo. Tady no. Vidíte, že minimum jsem tady na to koukal, že by to mělo mít snad nějakých 12 250 units of energy, jenže nevím, kde teďko tu energii sebrat. Bude to podle mě zase z nějakého jiného modu, ale řešit to tady teďko momentálně asi nebudu. Hlavně, že teda to máme teda jako vycraftěný. A pak tady teda hodím ještě Carpenter, což je teda druhá podobná věc, která byla skoro stejně. Potřebuje to teda, koukám, taky energii. Ale tady v týhletý, v tomhletom je to něco jako krafták v podstatě. V tomhletom budeme kraftit, toto právě na ten metaní. Tady v tomto budeme kraftit jakoby právě různý věci, jako třeba například, když by si budeme chtít vykraftit, to hnedka ukážu, zavináč forestry. Když si budeme třeba chtít vykraftit různý jako právě takhle věci právě z tohohle modu, jako já nevím, třeba tady, jo, chestnut door, když tam dáme erko, například to je normálně v craftingu, ale když budeme chtít třeba tady právě oblek, na včely, jak takový ten oblek, když máte normálně v reálu, že jo, tak potřebujete mít takovýhle woven silk, který se dá právě udělat jenom v tom Carpentru. Takže bude to ještě docela zajímavý, máme rozhodně tady ty dva další ty stroje k tomuhle tomu, necháme asi momentálně zatím tady, jenom teda musíme teda přijít na to, jak tam do toho dostat tu energii, to teda jako nevím zatím. Budeš mi maky asi muset poradit. Ano, pokusím se. Někdy, ano. Možná. No, takže tak, to jsou teda tyhle dvě věci, které jsou pro tohoto důležitý, pro tohle ten, pro ty včeličky. No a já si myslím, že se asi můžeme teď momentálně vydat na tu naši nějakou cestu. Určitě. Já si jenom asi to vezmu nějaký pití, Maky. Já udělala jsem tam, no. Jo? No jak nemáme to pití, tak jsem tam dal klasický jako dirty vodu. Jo, já se vezmu asi takhle, já vím, co jsem chtěl koupit, já už jsem si vzpomněl. Půjdeme se teďko vyspat, protože máme tamhle zavřeno. Chtěl bych si koupit u té babky no. Naší v kafetérii, bych chtěl koupit loungebox, aby jsme neměli tolik věcí toho jídla právě dobře. V inventáři. Dobře, tak utíkej. Že bychom si trvá to právě... Trvá ti to, šup. Cože to? Trvá ti to. Já vím. Lidi, že bys... Vendovi strašně všechno trvá, on o tom začne mluvit, jenom... ale ne, že by to hned udělal, ono to nejřív mluví. Maky. A pak to teprve půjde udělat. Musíme ale zalejt ještě. Když kašlej na to, bych se vyspal. Dobře, no tak jo, máme dostatek peněz, chápu. Přesně tak. Máme 50 tisíc, teďko nic utrácet nebudem, takže já se jdu vyspat dvakrát za sebou, sice nám to chcípne, může za to Maky, vidíte to lidi. Já za to nemůžu. Jak to, ty jsi mi to přikázala? Ale protože ti to trvá. Ale prdlajs. Ale jo. Dobrý by bylo, kdyby to tam ještě furt bylo, jo? To by byla sranda. Tak, schválně. Hele, to tady furt je, dobrý. Já mám afér, já se divím. Dobrý, hele, tak jo. Jdeme, já se ještě napiju. A jdeme si teda koupit u té naší babky. Hodím tam teda 10 hodin. Hele, babka je tady ve prostřed. Ahoj, shop. A loungebox bys měla mít někde dole, nebo to má někdo jiný. Neříkej mi, že to má někdo jiný. Tak kdo to měl, boha, to byla ta druhá. Ta, co tam je taky, podle mě. Já ti to asi nepovím. Tady je. Shop. Jo, loungebox, za 2000, chceš ho koupit? Jo. Tak jo, raz, dva. Dobrý, máme teda dva loungeboxy, chceš koupit i salát? Ne, to je dobrý. Já si salát koupím. Peníze na to mám. Můžu utrácet. Dobře. Tak jo, kde seš? Tady. A, dobrý. Tady máš loungebox. Boxíček, takhle. Já už nemám to. Pidíčko, dobré. Tak, a když to otevřeš, tak do toho můžeš takhle naházet prostě to věci. Ale koukám, že jenom po dvou třeba.
A jak to otevřu? Jo! Pravím, no. Docela zajímavý, že jenom po dvou. A tak je to aspoň dobrý, že si tam můžeš dát jako různý věci. A já ti dám nějaký věci. Tak, já tam dám třeba tyhle ty stejky, borůvky, rajčata... a cibuli, chceš cibuli? Ne, tu jsem ti hodila. Aha. Já si vezmu. Ne, dej mi. Ne. Maky! Ne, smula, dám ti půlku. Máš tam půlku. Dobře, tak děkuju. Tak, dobrý, tak tohle zbytek věcí bychom mohli teda hodit do toho. Pohodě, mám všechno. Do bedny, abych, já mám teda jako plno ještě. Já ne. Takže to se teďko naházím a rovnou teda půjdeme asi někam teda na cestu lidí. Takže my momentálně teďko se smaky někam vydáme, půjdeme teda něco hledat, půjdeme kouknout, jestli třeba bychom našli třeba nějaký teda včeličky, ano, vezmeme si tady naše krásný kola. Ano. A až se něco najde, tak se za chviličku ozvem. Lidi, dostali jsme něco nějaký ty včely tady. Maky to tady teďko zasmradila. Na co? Si Maky prdla tady u toho. No to určitě. Co se stala? Mám forest. Forest? Mm. Tak to je možný, že to je nějaká nová, že by... Ne, to máme taky. Aha, tak nic. Já jsem myslel, že to je nějaká nová, ne, škoda. Ne, zatím právě tyhle ty všechny, zatím, co jsme tak našli teďka, jak jsme jeli s Vendou, tak stále máme. O, tady jsou nějaký červený stromy, nechceš? Cože? Že jsou tady nějaký červený stromy, jestli je nechceš. Jaký? Ty mám. Oh, do vody okay, ne, no. Vendo. Ne, já vím, pardon, tady další včela. No, to je naše. To už jsme měli. Ale tady jsou teď se snažíme prostě najít nějaký ten, jako, ježiš, zase jsem něco přejel, boha. Co to sakra, proč mi to dává tolik hitů? Já se nemá budu muset najít zase. A to je hustý lidi, když otevřete ten lounge box, tak tam máte, jakože máte otevřený boxík a v tom máte jídlo. Ježiš, to je dobrý, to je ta animace. To je fakt hezký, to se mi fakt líbí. No, já si vezmu berísky. Maky tady mezi tím tady bude pracovat, já budu na ní koukat. Vezmu si ještě cibuli. A já jedu. Děkuji. Já hlavně nemám žádný bloky, to je nejhorší. To jsi taky jeli to. No, co je tady to? To je náš další berýska nějaká nová. Jo, ale teď nic myslím, že nepřidávají. Nevadí. No takže tak lidi, zatím teda máme první včeličky. Hele, počkej, tohle nemáme, ne? Flowering oak leaves. Flower. No, máme teda první včeličky, takže půjdeme ještě dál a snad najdeme i nějaký třeba jiný věci. Jiný, no, zatím vždycky máme furt ty stejný, co jsme zatím našli. Právě. Snad tady jdeme i něco jiného, uvidíme. Teď se mi to buglo, jaj. Já taky. Okej, lidi, co jsme to tady našli? Vesnici? Ale jo. Nice. Jdem to vyrabovat. Teďka jsem to chtěla říct. A počkej, tady mám tady nějakou čestku. To je prázdný, to je nějaký oltář. Ale mají tady i kováře. Oh, paráda. Rabovačka začíná. Steel legíny a steel boty. To fakt? Jo. No tak to určitě ber, to je jasný. Mám tady pro tebe set. Set? No, jakoby prostě oblečení, ty ho žádný totiž nemáš. Pojď sem. Vásle. Hej sem. Počkej, co nemáš? Nic nemáš, vej. Nic, dej mi všechno. Dám ti všechno. Iron helma, iron chestplate, steel leggings, steel boots. Bacha hlavně na... Vím, vodu. Neboj se. Ale co tady má tenhle ten? Evidentně asi nic, předpokládám. Jako... Docela fajn zatím výprava na to, že jsme jenom jako vyrazili, už tady máme nějaký prostě villagery, kteří nám prostě sami dávají věci. Ale tady jsme s těma úkolama. Jo? Jo, doteď jsem ty úkoly neudělala. Nevadí. Moje jsou v celku jako zbytečný, protože oni to dávají za to ty emeraldy a my je prostě nepotřebujeme, k čemu nám jsou emeraldy, když s nima nechceme obchodovat, že jo? No jasně. Prostě jako... Hele, vít. Zbytečnost. Vít. Máme zase hodně vítu, super. Super. Já už ale skoro, já už nemám místo. Já tady teďko zničím tohleto. Já udělám chleby, jo? Až najdu nějakej... nějakej ten... Je, dobrý den. Tady mám nějakého Samuela Samuel de Super. Jo. A nějaký Brandon tady je dokonce. Hoši, máte docela špatný život, když se odsud nemůžete dostat. Tigerwood. Cože? Maky, máme tady nějaký Tigerwood. A já nevím, kde jsi. Tady, vedle tebe jsem. Víš, zpátky, pojď tady, vidíš kolo. No. Tady, hele, Tigerwood.
Chceš tygří dřevo? Jo. To jako vidím poprvé, sorry. Tygří dřevo, to a jako... A ono tady je strašně moc jakoby druhu dřeva. Ha, ale sapling, sapling. Tak, dala, sapling, sapling. Kde? Za tebou. Já ho nevidím. Nahoře, na stromě. Maky, jsi slepá. No jo, no. Mám dokonce dva, fuj, to je hnusný sapling. A jaký je to dřevo? Hezký aspoň? Tak, tygří. Počkej, tiger. Ježiš. Takové chaotické. No. Koukám. Vypadá to zajímavě. Lidi, co to je, sakra? Slyším pavouky. To fakt? Jo. Pavučíky. To je pak nějaký dungeon, Maky. Kecáš. No fakt, že jo. A jak to mám? Jo! Jsou tam pavouci. A mám takovej dojem, že... Jo, cave spider. Ne, ty nemám rád, ty jsou ty pojznutý. To jsou takový ty malinký? No, počkej, já to zničím. Kolik jich tady je, boha! A nedostávám poison. Našla jsem železo. Pardon, musela jsem si zaspívat. Maky našla železo, musí si tady zaspívat za to. Ano. Tak, jeden. Počkej, tohoto zničíme. Hustý! Druhej. Co hustý? Mám kouká na tebe. Je takhle. Ty krásu, mám mal hapek. Znič to, dobrý. Poslední pavouk. To yes! Je hustý. Mám Maky půl hápka, ale pojď za mnou, máme tady nějakou čestku. Počkej, jsem pomalá. V té čestce jsou blbosti. Aha. Já už jsem se těšil, že z toho něco bude něco suprovýho. A ono úplný prd. Na to si dám cibuli. Dej si cibuli. Jsem jak Shrek, lidi. Jo, vlastně jo. Shrek má šlupky jako cibule. Maky, mám tady nějaký pohřebiště. To fakt? Jo. Pohřebiště, jak jsi to poznal, že to je pohřebiště? Hustý. A já mám takový spíš dojem, že to... A co je to tady před náma zábájom? Houbičky. Lush Swamp se to jmenuje. To vypadá jako bažina, co v ní žil Shrek. A hustý houbičky. Blue Milk Cup se to jmenuje? Nevidím. No, tady máš modrý houby. Všude máš malinký malý houbičky. Ukaž, jdu tam už za tebou. A jo, malinkatý modrý. Blue Milk Cup, co to jmenuje? A vidím, že před náma ne, něco ve vodě ještě je. To jsou ty doutníky. Koukej na to. Malinký doutník. A dá se to ustříhnout. Nedá. Tak to je trapný. Maky? Jdem tam. Chceš? Tady je poison voda. Aha. Tu chci. A k čem ti to bude? Chci poison vodu. Já mám, jestli chceš ten kýbl. Jo, já jsem oddala někam pryč. Já jsem si asi vyklidila. Dej sem kýbl. Mám poison bucket. Tak si ho hezky nes. Hele, tak jsem se dali, co tady bude tady v tomhletom. Já vím, co je tohleto. Co to je? Počkej, co to? Je to ono, to je ono, lidi, to je ono, je to tady ona, to jsou ty včely, čuš na ně, zelený, to budou podle mě ty aci, to jsou ty, co my dále potřebujeme, co z toho padne? Nic. Jak se jmenou? Počkej, nemám místo. Mosikomb, ok, marshy drone, Mood. No tak to je nějaká úplně totálně nová teda, to je lidi pro nás úplně totálně novinka, to jsem rád, že máme tady nový věci. Jau, nebo chemě. Maky, nech toho. No já myslím, že se třeba proto. Hele, počkej, marš, já mám princeznu, no, mám. No, já mám marš drona. Tak já mám princeznu. O, tak ale super. Ale já vůbec už nemám místo. Právě by bylo lepší, ale kdybychom sehnali toho víc. Ale tím pádem to bude v tomhle biomu, ale je na hlubi, že nemám místo. Vypadá to na to. Kde mám kolo? Tady mám kolo. Já jsem čekal, že Maky něco udělá, víš, toho to udělám. Nevadí. Já se kouknu sem teda, co se tady děje, tady odehrává. Ale jsi na mě hodil hlínu. No, hodil no. Osem, budeš teď mám tady ten testovací subjekt. Co, ani omylem nebudu testovací subjekt. Proč ne? A proč jako jo? A proč ne? A proč? Pojď, běž tam dolů. A proč tam mám dolů?
Jo, to jsou ty pavouci zase? Já nevím, jestli to jsou pavouci právě. Právě zjistíme, běž tam. Ježíš Maria. Jo, jsou to pavouci. Slyšíš je? Ale tohle je nějaký veliký. No to je ze dvou stran, koukám. Ne, tohle je fakt obří. No je? Ooo. Oh. Jseš tam? Ty tady jsou schody dolů. No tady taky koukám. To je jak nějaký labirint, odsud se nedostane maky. Je to pír. Tohle není moc dobrý, jaký. Já nemám rád labirinty, já se nikdy pak nedostanu domů. Já už nevím, kudy jsem šel. Ale... Ale cave spider. Já ještě žádný nenašla. Já tady umřu. Ale... Jo, já už mám spawner. Máš? Jo. Já tady asi taky někde budu mít spawner, ale já mizím. Já mizím, jaký. Já se tady ztratím a ještě já tady umřu a všechen no, progres budeme mít totálně v hajzlu. A tady další. Já už jsem se ztratil do hajzlu. Hele. Co to? Melouny! No, každý se diví něčemu jinému. Máky melouny a já mám tady, že tam mám bambusy. Melouny beru. Oh. Sice je nemůžu zasazovat, ale chci melouny. Maki, a máš tady jiný stromy podle mě? Hele, to je ten. Bambus. Bambus. To si vážně zjistila až teď, že tady máš bambus? Já to jsem ještě nekoukala. Když jsem ti to teďko před chvilkou říkal, aby ne, no Maki, hele bambus. Já tě neposlouchám, já chci sapling. Bambusy. Ona mi to nechce Bože. Dát sapling. A co takhle zase přímo jenom ten bambus? Šlo by to? Já si myslím, že určitě. Myslím. No, zasadíš bambus, on ti vyroste. Asi si tím jistý, že to vyroste. Já si myslím, že jo. Tak jo, mám bambus. Podle mě to funguje jako v normální 1.14 Minecraftu. Dobře. Mám 16 bambusů. Mám bambus. A kam jsi jel ty? Já jsem furt na stejném místě, ty jsi jel kam... Ne, ne já jsem byla na stejném místě, ty jsi jel pryč. jako to mě docela dostalo, že jsme našli dokonce i bambus. Já jsem si myslel, že bambus tady by neměl být, no. Hustý. Ale paráda. Lidi, našli jsme další věc, ale tentokrát už asi poslední, tak už na to kašlem. Houby. Maki našla houby zase, ale čučte na mapu. Co to je? To je? Najít vchod. Tady máme nějakou za prvé obří děuru. Ty kráso. Jako totálně nevím, co to ale je. Ale to je hustý, to je přímo přesně udělaný, brak nějaká arena upřímně. Jo no. A... Koloseum. OK. A hlavně, co je tady na druhé straně, to by mě zajímalo. Počkej, já zase sednu z kola. Pojď, jdeme se dostat skvěle tady přes liány. To je nějaká... má baráček prostě. Ty, mám mal hápek, ale i tak. Co to je? To je nějaký vchod. No. Ne? Já nevím. Jsi se tam prokopem? Jo, tady máme asi, nebo to není vchod. Jako... Vůbec... Tam je hlína, tam nic není. Tady mám všude klej, jo. A já vůbec totálně nevím, k čemu to je. Tam je vevnitř hlína. Tam nic není. Vypadá to, že tady jako asi nic není, že to je prostě jenom nějaká ta budova jako taková vygenerovaná, že jo. Ale vypadá to suprově, jako na féra. Tohle jsem tady teda jako nečekal. A tam máme nějakou věž ještě, která vím, že teda v ní jaký nic není. No OK, a tam je Guardian. Vašku. No. Nic, dobrý. Co pak? Nic. Něco jsi našla? Ne. Vážně? Vážně. A pak? Nic mu nedám. Ne, fakt nic. Dobře. No a jsme lidi, my to tady asi dneska ukončíme. Tadyhle tu výpravu, našli jsme zajímavý stromy, našli jsme dokonce konečně nějaký teda ty včeličky, jak jsme chtěli, jak jsme plánovali. Jasný. A objevili jsme zase další kus mapy, když dám ječko, což to je, kudy jsme všude jako by jeli, jo. Kouký jsme tam. Fakt na daleko. Druhou stranu ještě. Mohli bychom na druhou stranu, jak říká Makino. Takže asi tak. Pro dnešní videjko to bude asi všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud dáte like, a my se uvidíme někdy příště zase u Maky u dalšího dílu. Mějte se. Čus. Čus.